Ahoj přátelé, tady Pavel, online strateg a dneska mám pro vás konkrétní plán, jak vydělat v novém roce třikrát vidět než obvykle. Zjednodušíme to opravdu, jak jen to půjde, aby jsme měli fokusovanou pozornost na ty nejdůležitější věci. To znamená, váš úkol do nového roku je jednoduchý. Potřebujete udělat jenom tři věci. Za prvý přijít s atraktivní a vysoce ziskovou nabídkou. Za druhý získat pozornost ideálních zákazníků, což samozřejmě není úplně jednoduchý, protože v dnešním světě opravdu panuje válka o pozornost a pozornost je všechno. A za třetí proměnit pozornost ideálních zákazníků na peníze, proměnit jí v zisk. Jak toho celého dosáhnout? Potřebujete se zaměřit na jeden pevný bod. Využít principu páky. A spousta lidí přeskakuje, zkouší spoustu různých věcí místo, aby se zaměřili na jednu perfektní nabídku, na jeden perfektní produkt. To by měl být ten váš pevný bod, že si zkrátka ujasníte, co v průběhu toho příštího roku chcete prodávat, co chcete dostat k lidem, na co chcete z toho trhu zaměřit pozornost vašich zákazníků, co chcete reálně prodat. A samozřejmě je tu celá řada možností, co můžete prodávat. A ne všichni podnikatelé prodávají to, co opravdu jde a co jim pomůže dosáhnout větších zisků. To znamená, než přijdete s parádní, perfektní nabídkou a pro příští rok, zamyslete se nad škálovatelností této tý nabídky. A co mám na mysli? Jednoduše, nejdůležitější věc, zvlášť pro drobného podnikatele, je, aby jste měli nízký náklady na doručení jednoho kusu. A v momentě, kdy si od vás někdo Koupí váš produkt nebo službu, tak je důležitý, abyste měli nízký náklady. A to nejenom co se týče peněz, ale co se týče a, vašeho času, vaší práce, vaší pozornosti. A, tak to je možná ještě důležitější než peníze. Potřebujete takový produkt, který má nízký náklady, včetně těch časových nákladů, nejenom finančních. A, a zpravidla to nejsou produkty. Fyzický, zpravidla to nejsou fyzické služby, a spoustu podnikatelů nabízí právě fyzické produkty a fyzické služby. A obrovský je to brzdí, protože fyzický produkt má často velký finanční náklady. Zpravidla ho přeprodáváte, takže musíte zaplatit docela dost peněz, abyste ho někde koupili. A pak vaše marže je v nižších desítkách, někdy i v jednotkách procent. Což je pro drobný biznis obrovská konkurenční nevýhoda, protože vy musíte prodat za stejný peníze, za stejný balík peněz a zákazníkovi je jedno, jestli, jestli to všechno jde vám nebo vám jde jenom pár procent z toho. Ta práce, kterou musíte vynaložit, ten čas, který musíte vynaložit, abyste to prodali, je v zásadě stejný, to znamená, potřebujete najít Uh, takový produkt, který bude mít nízký náklady, ať už ty finanční, anebo časový, což se týká naopak právě těch uh, služeb. Služby mají velmi často, zvláště fyzicky, jeden na jednoho, velmi často vysoký časový náklady na doručení. To znamená, zase to nejde škálovat, uh, kvůli tomu, že jsou... Uh, že vám to prostě zabere moc času, pak nemáte čas na marketing, nemáte čas mít stovky nebo tisíce zákazníků. To znamená, že jeme v digitálním světě. Zamyslete se, jak můžete z fyzických produktů a služeb vytvořit digitální produkt nebo digitální službu. Protože tam máte často násobně nižší náklady, jak časový, tak finanční na vytvoření a doručení jednoho kusu. Můžete prodat z pravidla neomezeně uh, kusů uh, a vytvořit jste to přitom museli jenom jednou a to doručení je plně automatický. Uh, to platí samozřejmě nejvíce u produktů, kde je nižší ten závazek a péče. Vy to, vy to jednoduše prodáte a pak už se o to nemusíte starat. Digitální produkt, jeho prodáte, uh, Nemusíte dál řešit, ale nevýhoda je, že je to jenom jednorázový příjem. Oproti tomu, digitální služba má sice vyšší závazek a péči, z pravidla se o toho zákazníka, když ho získáte, staráte. Staráte opakovaně. Ale zároveň vám zabezpečuje stabilitu do podnikání, zabezpečuje vám stabilní příjem. To znamená, já osobně miluji digitální, digitální služby a dneska většina toho, co nabízíme, jsou právě digitální služby. Pojďme si ukázat rozdíl mezi tím digitálním produktem a digitální službou. Digitální produkty můžou být například online kurzy. Uh, může to být, můžou to být samozřejmě e-booky, můžou to být různý nástroje uh, jednorázový, který zaplatíte a máte je. Můžou to být vzory, můžou to být čablony, možná vymyslíte něco dalšího, ale asi vidíme, uh, vidíme, uh, co to zhruba je. Uh, a co se týče digitálních služeb, může to být Online klub, který mám rád, online vzdělávací kluby, placená komunita, s tím spojitost mastermind, což je zpravidla uh, uh, takový osobnější online klub, kde jste víc uh, v konkrétním kontaktu s lidma, vyměňují si ty lidi zkušenosti i, i, i vzájemně, často je to cenově uh, výš, cenově ale je tam ta opakovaná platba, je to svým způsobem opakovaná služba. Uh, může to být uh, Software as service, zkrátka klasicky webová aplikace, která s něčím pomáhá, je placená na měsíční nebo roční bázi a může to být třeba poslední dobou hodně oblíben Hero Hero, což používají influencery, podcasteri a tak dále. Dávají tam nějaký exkluzivní obsah za drobný měsíční poplatek. To znamená, to jsou digitální služby. A doporučuju zvolit to, co vám sedí víc. Jo? Buď digitální produkt, nebo digitální služby. A všechno má výhody i nevýhody. Služba větší závazek, ale stabilnější příjem. A digitální produkt, a nižší závazek a jednorázový příjem. Takže musíte hodně řešit, jak to udělat, aby se prodávali zas a znovu. Opakovaně v tom je to trošku těžší. A každopádně, to je v podstatě typ produktu, který můžete vytvořit ale nezapomeňte do něj promítnout svoje nefér výhody. A tady se zamyslete. Tady se zamyslete nad tím, co je ta vaše hlavní nefér výhoda. Co můžete vlastně nabídnout zákazníkovi, co většina vaší konkurence nabídnout nemůže, anebo zkrátka se v tom cítíte silní. Udělejte si brainstorming, vezměte si tušku a papír a napište si svoje a nefér výhody. A to můžou být různé věci. To může být, že například jste autorita v oboru, že už máte několik let zkušeností, že rozumíte třeba tyhle tý konkrétní části vašeho tématu líp než kdokoliv jiný, že máte nějakou speciální metodu, nebo to může být, že máte hodně referencí zákazníků s konkrétními výsledky, nebo to může být, že jste prostě Dobře, že máte nějakou speciální dovednost. Například, například já bych o sobě řekl, že mám, že mám dovednost vysvětlovat složitý koncepty jednoduše, že umím vytvořit zajímavý schémata vizuální, který to vysvětlají a díky tomu, díky tomu tam vznikají nějaký aha momenty, pochopení. Další, třeba, že se zaměřují na jednoduchost. Prostě najděte ty svoje nefér výhody. V čem vy jste jedineční? Co je vaše? A co vás může odlišit? Může to být i váš příběh, může to být spoustu různých věcí. Ale zkuste to identifikovat. Co vás činí unik unikátní? Zamyslete se, co vám možná říkají klienti, i že je to ono, že je ta a, vaše vaše výhoda, proč vás sledují, co se vám líbí, co se jim líbí na tom, co děláte a tak dále. Pokud nevíte, zeptejte se. Reálně položte otázku, pošlete ji do své komunity, pošlete ji do své databáze. Zeptejte se osobně lidí kolem vás, co si myslí, že je ta vaše výhoda, v čem jste opravdu dobrý, co by mohlo zaujmout vlastně na tom, jak to děláte vy, jak k tomu přistupujete vy. Promítněte to do svý perfektní nabídky. Promítněte to do svýho produktu. A, a tady se dostáváme právě k perfektní nabídce. A, nabídka není jenom samostatný produkt. Nabídka je vlastně balík, je to, je to ten obal, jak to nabídnete světu. A Málo podnikatelů ví, jak moc je tohle důležitý. Málo podnikatelů si to uvědomuje. Často se soustředíme na ten produkt, aby byl co nejlepší produkt uvnitř, ale produkt uvnitř je vlastně jedno, dokud si ho někdo nekoupí. A dokud ho neproskoumá, dokud nemá ten autentický zážitek, že je to skvělý. To znamená, říká se, že lidi soudí knihu podle obalu. Jo? A to je přesně, o čem se bavíme. Kniha jako taková jednotlivý stránky jsou produkt a obal ty knihy, to, co je na ní napsaný, to, jak vypadá, to, jaký je tam slib, to je vaše nabídka. To znamená, my potřebujeme dát dohromady, dohromady perfektní nabídku. A tady se nám hodí, a hodí vzoreček, pro který jsem se inspiroval od Alexa Hormozyho a to je hodnota nabídky. Jak, jak vytvořit hodnotnější nabídku než kdokoliv jiný na vašem trhu? To je nesmírně důležitý, pokud opravdu uh, chcete svoje podnikání v následujícím roce nakopnout, znásobit a tak dále. Přijďte se skutečně hodnotnou nabídkou. Co určuje hodnotu nabídky? Hodnotu nabídky uh, určuje samozřejmě ten váš slib vytouženého výsledku. To znamená, co zákazníkovi pomůžete dosáhnout. Čím víc se ho to týká, čím víc se v tom najde a čím víc potom touží dosáhnout toho výsledku, tím samozřejmě, tím samozřejmě lepší. Ale není to jediná věc. Druhá věc je tam jistota výsledku. Spoustu lidí slibuje skvělé výsledky, ale jak moc důvěryhodný to je. Jak moc zákazníci věřej, že by opravdu těch výsledků mohli dosáhnout. To je naprosto zásadní. A pokud slíbíte ten správný výsledek a zároveň dokážete zákazníka přesvědčit, že ta jistota výsledku je větší než jsou jeho jiné možnosti, jak výsledku dosáhnout, tak v tom, případě, v tom případě máte velmi dobře nakročeno. A to jsou věci, dvě věci: vytoužený výsledek, vlastně ten váš slib a ta jistota toho výsledku, jak moc tomu zákazník věří, to jsou dvě věci, které musí být co nejvyšší, proto jsou na zeleném podkladě. Ale pak tu máme další dvě důležité věci: čas k dosažení výsledku a náročnost úsilí a oběti, který budu muset na té cestě udělat. A na tohle málo kdo myslí opět. V zásadě vy vám nestačí jenom slíbit výsledek a ukázat, že je tam nějaká jistota, že když to budete následovat, když to použijete, ten produkt, tak toho výsledku dosáhnete. Ale vy potřebujete zkrátit ten čas dosažení a přesvědčit zákazníka, že to nebude tak náročný, že tam nebude tolik úsilí, kolik se možná obává a že nebude muset pokládat tak velký oběti, aby výsledku dosáhl. To je další zásadní věc. A pokud tohle to dokážete, tak vlastně v ideálním světě byste vytvořili takovou nabídku, která zákazníkovi slibuje vytoužený výsledek, po kterém touží nejvíc ze všeho, se stoprocentní jistotou, to znamená, zákazník se je stoprocentně jistý, že s vaší nabídkou dosáhne tohohle ty věci, po kterých touží nejvíc ze všeho, a to v nulovém čase, to znamená koupí si to a hned toho dosáhne a nebude tam žádná náročnost, žádný úsilí, žádný oběti, všechno to bude extrémně jednoduchý. A asi se shodneme, že takovouhle nabídku by využil úplně, úplně každej. Jo? Když by mu to dalo nejvíc, to, po čem nejvíc touží, se 100% jistotou, s minimálním časem, minimální náročností, minimálním úsilem, žádnou obětí, a, tak samozřejmě a jenom blázen by takovou nabídku a nevyužil. To je nějaká dokonalost, který se můžeme přiblížit, nikdy ji pravděpodobně nemůžeme dosáhnout. Ale zamyslete se nad tím, jak to můžete udělat ve svém biznesu. A důležitá věc tady je to slovíčko vnímaný. Jo? Vidíte vnímaný, vytoužený výsledek, vnímaná jistota výsledku, vnímaný čas dosažen, vnímaná náročnost úsilí a oběti. Řeknu vám k tomuto, že zákazník přemýšlí subjektivně. Je to nejenom o faktech, je to o jeho pocitech, o jeho vnímání. To znamená čas k dosažení výsledků. Jeden příklad za všechny. Například Virgin Atlantic přidali do letadel jako první ty obrazovky, že si lidi mohli pustit film. A tím, že přidali, že si lidi můžou pustit film, zkrátila se, zkrátil se let před, přes Atlantik, neskrátil. Ale vnímaný čas dosažení výsledku přelet přes Atlantik se vlastně zkrátil. Pustil jsem si dva filmy, trošku jsem se prospal a byl jsem z Londýna v New Yorku. To znamená, to znamená ta vnímaná Vnímaný čas dosažení výsledku nebo vnímaná náročnost, vnímaná jistota to všechno jsou věci, s kterými můžete pracovat. Můžete pracovat s psychologickými faktory. Ne vždycky musíte měnit produkt, abyste snižili uh, vlastně to vnímání té konkrétní věci. Zamyslete se, jak to můžete udělat uh, u sebe. A potom, co přijdete se skvělou nabídkou, tak dejte prodej na první místo. A my se často inspirujeme od velkých značek, velkých firm, velkých influencerů, kteří mají na prvním místě branding. Ale mít na prvním místě branding je skvělý pro velký značky, ale drobný podnikatel roste nejrychleji, když se zaměří na činnosti, které vedou k prodeji. Jo, to znamená, je to opravdu o tom ujasnit si, tohle to mě dovede přímou cestou k prodejům a do toho se opřu, do toho se pustím. To budu pravidelně, kontinuálně dělat. A když se bavíme o prodeji, tak chci tady zdůraznit přirozený prodej, protože nepřirozený prodej a tlak způsobuje protitlak. Lidi rádi nakupujou, ale jsou neradi příliš tlačeni do nákupu. Jo? Nemají rádi, když jim někdo natvrdo prodává něco, co nechtějí. Jo? Když jim nabídne něco, co sami chtějí, tak to mají velmi rádi. Když jim někdo prodává něco, co nechtějí, tak to rádi nemají. To znamená, je důležitý ten přirozen prodej. Dostaneme se k tomu za chvíli. Je důležitý, abyste si vytvořili svůj prodejní bod. Prodejní bod je střed vašeho biznisu. Je to místo, kam všechny ty činnosti a aktivity, který děláte, směřují. Zpravidla sbíráte zbíráte kontakty na vašeho zákazníka. A pak ho vedete nějakou cestou zákazníka. A vedete ho právě k prodejního bodu, kde skrze přirozený prodej a inspiraci k akci předložíte svoji. Uh, svoji perfektní nabídku, která jednoduše bude taková, že jenom blázen by ji odmítl, pokud je ten člověk váš ideální zákazník. To je náš cíl. Těch cest k vašemu prodejnímu bodu můžete mít víc, ale ten prodejní bod je to, kde se dějí zázraky. Důležitý je, aby Vlastně ten prodej sám udělal ten prodejní bod za vás, abyste ho nemuseli dělat vy, abyste se soustředili na přivádění lidí, na ten kruh okolo a ten prodej se děl tak nějak automaticky samostatně. Co může být prodejní bod? Prodejní bod může být prodejní stránka, moje oblíbená dvoufázová prodejní stránka, kdo jste v mém klubu, tak znáte, automatický webinář, online kurz zdarma s prodejem na závěr, a strategická konzultace zdarma mnohdy, kdy představíte vy nebo nějaký vaši prodejci, vaši obchodníci nabídku a uzavřou nabídku. Nebo to může být zkušební verze, trial, typicky pro digitální služby. A v rámci toho prodejního bodu by měl proběhnout přirozený prodej. Co je přirozený prodej? Každá nabídka má nějaký příběh, nebo každá asi ne, ale dobrá nabídka má příběh. A to odlišuje vlastně ty takový nátlakové nabídky. Znáte to asi, když vám někdo zavolá a začne vám nabízet něco, o co vůbec nemáte zájem, nebo vás potká na ulici, začne vám prodávat něco, co vlastně vůbec nechcete, a vlastně je to takový natvrdo, nedává to smysl. Proč to tak je? Protože. Jasně, možná nejste ideální zákazník, ale i když jste, tak potřebujete nejdřív příběh, potřebujete nějaký kontext, potřebujete vlastně vtáhnout do nějakého příběhu a pak se sami budete ptát potom, jestli vám ten dotyčný může dát nějakou nabídku, pře vás to zaujme, pře vás to, pře vás to jednoduše chytne. To znamená, potřebujeme vytvořit příběh nabídky, který přináší nový pohled na věc a inspiruje k akci. A právě o tom, je schéma inspirace k akci, který se používá v prodeji zas a znovu. A nejenom v prodeji, ale ve všech lidských příbězích, který vyprávíme už od dávno věku, kdy jsme seděli kolem ohně. A, a, je to v podstatě příběh hrdiny. Je to příběh, příběh člověka, který řeší nějaký konkrétní problém je v nějaký neuspokojivý situaci, kterou označují jako bod A a chce se dostat k nějakému vytouženému výsledku. Uh, situaci, kterou označuji jako bod B, kde vlastně naplní uh, svoje ambice, kde vyřeší svoje problémy, kde dosáhne toho, uh, po čem tajně sní. Ale potíž je, že v tom bodě A to vnímá jako strašně těžký až nemožný. Možná už se v minulosti několikrát pokusil a narazil na problémy, překážky, který ho zbrzdili a vrátili zase zpět. Zkrátka vnímá, že ta cesta je velmi těžká a kolem po té cestě je řada překážek a právě toho, toho úsilí a obětí, možná i nepřekonatelných prostě překážek, který nechce podstoupit a proto zůstává v tom svém bodu A, i když je to frustrující, i když tam pociťuje nějakou bolest, ale vlastně neví, jak se do toho bodu B efektivně dostat. A čím víckrát to zkusil a nepovedlo se mu to, tak tím víc je zavřený v tom bodě A a možná ani není jako ochotný to znova riskovat, znova do toho jít. A vaším úkolem v rámci přirozeného prodeje je Ukázat mu novou cestu skr skrze váš velký marketingový nápad. Co je velký marketingový nápad? Je to zkrátka nový úhel pohledu, který mu přinesete, a ono to docvakne, a on si řekne: Aha, aha. Takhle mě o tom přemýšlet nenapadlo. A tenhle ten moment je naprosto zásadní ve vašem přirozeném prodeji. A možná tomu ze začátku nebude té nový cestě věřit, protože stále tam jsou ty uh, zkušenosti z minulosti, minulý sel selhání, překážky, pochybnosti a mýty, negativní, destruktivní přesvědčení, kterým věří. A vy potřebujete pro víc toho člověka transformací. Pomoci mu ty a negativní přesvědčení jedno za druhým odbourat. To znamená, vy skrze příběhy, přirovnání a fakta dokážete ty jednotlivé překážky a překážky, které vidí na té cestě a pochybnosti, které má, odbourat a ukázat mu, že ta nová cesta to řeší snadněji, efektivněji a s touhletou překážkou se nebude muset buď vůbec potýkat, anebo bude mnohem méně bolestivá a náročná, než si myslí. Vlastně vytváříte jednotlivý uvědomění, které podporují ten váš velký nápad, tu vaši novou cestu. A to děláte postupně, systematicky u těch největších překážek, a pochybností, o kterých víte, že je pravděpodobně váš ideální zákazník má na základě svých předchozích zkušeností nebo zkrátka toho, co ho naučili a co ví. A v momentě, kdy odbouráte největší překážky, pochybnosti, mýty, tak vlastně on opravdu uvěří ve vaši novou cestu. A říká si, hele, touhle cestou chci jít, to musím vyzkoušet. Vyzkoušel jsem toho hodně, ale tohle to je příležitost. Tohle to je Pravděpodobně způsob, jak bych to konečně mohl jednou provždy vyřešit a dosáhnout toho bodu B, toho svého vytouženého výsledku. A v tuhle chvíli přichází přirozený prodej. V tuhle chvíli představíte vaši nabídku, váš produkt, jako ten nejlepší dopravní prostředek mezi bodem A a bodem B. Tohle musí být integrální součást vašeho prodejního. A bodu. K tomu musíte vést lidi. K vašemu velkému marketingovému nápadu, velkému uvědomění a inspiraci k akci. Inspiraci řešit ten problém a konečně ho jednou provždy vyřešit, dosáhnout vytoužených výsledků. Abyste přiváděli lidi do vašeho prodejního bodu, budete potřebovat marketingový fanel a právě postupovat a krůček po krůčku. Nejdřív získat pozornost, předat nějakou první hodnotu, výměnou za kontakt, pak dát nějakou ochutnávku, inspirovat k akci, dovíc lidí k, právě k přirozenému prodeji, pak doručit ten produkt, získat doporučení, který využijete pro, pro přivedení dalších lidí a začít budovat nějakou komunitu, trvalý vztah, opakovaný prodeje a tak dále. Je to stejný jako reálný mezilidský vztahy, protože vztah se zákazníkem je mezilidský vztah. To znamená, nejděte na to moc rychle, postupujte, postupujte po kručcích a prodávejte přirozeně. A ten první krok je získat pozornost ideálních zákazníků. To znamená, jak můžete získat pozornost ideálních zákazníků. Průšvih většinou, většiny biznisů, většiny podnikání je, že vlastně Vlastně sami nevědí. Když se zeptám, jak získáváte pozornost ideálních zákazníků, jak získáváte kontakty na, za, získáváte kontakty na zákazníky, tak řeknou něco, jo, tamhle, nějaký přicházejí tamhle. A vlastně nevědí ten systém, nevědí, na co mají priority, co je jejich prioritní způsob, na který se soustředí a který jim generuje ty kontakty. A v zásadě máme čtyři způsoby, na který se můžeme soustředit. Dva jsou založen více na platformách a na využití dnešních online platform. A druhý dva jsou založen více na vztazích a na oslovení lidí a na vztazích mezi lidmi. Dva jsou více přirozený šíření, Takovýto takový to organický nevýhoda tě, toho přirozeného šíření je, že to nemáte zpravidla pod kontrolou, že to není předvídatel, někdy se něco povede, někdy ne. A nebo aktivní osloveň. To znamená, že uděláte tu akci a aktivně někoho oslovíte. Buď skupinu, nebo osobně, ale aktivně je oslovíte. To znamená, můžete kolem toho víc budovat systémy, můžete, můžete to mít víc pod kontrolou. To znamená, pojďme se kouknout na ty čtyři, čtyři Čtyři způsoby, jak získat pozornost návštěvnosti, jak získat uh, kontakty, protože to je nesmírně důležité získat kontakty na vaše potenciální zákazníky. Jedna věc je organický dosah. Organický dosah, to znamená sociální sítě, uh, SEO, optimalizace pro vyhledávače, uh, obsahový marketing. Uh, Tohle to je, s čím většina uh, podnikatelů začíná. A nevýhoda tam je, že to není úplně jednoduchý. Potřebujete velkou komunitu nebo potřebujete dělat fakt velký obsah a vytrvat dlouhodobě, aby vám tenhle ten způsob začal generovat dostatek kontaktů, dostatek potenciálních zákazníků. A druhý způsob, který vlastně se stále týká toho přirozeného, přirozeného šíření uh, ve spojitosti se sociálními sítěma a s influencerama, je doporučení. Jo? Respektive doporučení může být od influencerů, může to být prostě nějaká spolupráce, může to být placený doporučení od influencerů, uh, může to být affiliate, to znamená nějaký provizní prodej, kdy si budujete síť provizních prodejců, uh, který doporučují váš produkt, může to být klasický word of mouth. To znamená, lidi přirozeně jsou spokojení, tak to doporučují dál svým kamarádům a tak dále. A vy je možná můžete trošičku něčím motivovat, aby to skutečně dělali. A to je doporučení. Doporučení je založen hodně na stazích. Ty lidi přijdou proto, že jim to doporučil ten konkrétní člověk, kterýmu, kterýmu věřej. Zase, je to trošičku možná víc předvídatelný než ten organický dosah, ale je to práce s hodně lidma a je tam hodně, hodně proměných. Za mě pravděpodobně nejoblíbenější, protože je nejvíc předvídatelná placená reklama. Pokud ovládnete placenou reklamu, tak vlastně můžete sbírat kontakty a vlastně kupovat si tu pozornost. Je to jak když přijdete do supermarketu, řeknete, hele, chci tolik pozornosti, a zjistíte, hele, tolik to stojí, vyplatí se mi to, nevyplatí se mi to, koupím to za tu cenu. Je to taková aukce o pozornost. A pokud ovládnete tenhle ten způsob, tak v podstatě už nikdy neřešíte problém s návštěvností, protože víte, že si návštěvnost můžete koupit. Samozřejmě musíte mít nastavený business tak, aby se vám to vyplatilo. To znamená ten funnel, prodejní bod, nabídka, mít to dobře uchopen. A, a čtvrtý způsob je přímý oslovení a z pravidla jeden na jednoho. To znamená, to může být nějaký student na volávání, můžou to být různé obchodní schůzky, obchodní nabídky. Máte tým obchodníků, ideálně, abyste to nedělali sami a oslovujete svoje ideální zákazníky aktivně. To může být taky Velmi efektivní, pokud jste v tom dobří, pokud máte na to systém, jak to, jak to dělat. Ale je zase to o vztazích, je to o budování toho týmu obchodníků a o vztazích i s těma zákazníkama, o tom dobře to vykomunikovat. Ty spodní dva jsou mnohem víc o komunikaci, horní dva jsou víc o platformách, prostě publikujete. Uh, tak. A v, momen v momentě, ať už si vyberete jakýkoliv, tak získáváte ty kontakty. Získáváte kontakty na potenciální zákazníky. A to, co musí dělat každý biznis, ať už má jakýkoliv zdroj té návštěvnosti, zdroj té pozornosti, tak je follow-up na, svo na svoje kontakty. Ty kontakty, které jste získali, ať už je to e-maily, e-mail marketing, telefonní čísla, nebo adresy, nevím, nějaký jiný typ kontaktů, tak potřebujete s tím aktivně a efektivně pracovat. Je to nesmírně důležitý. A je to vlastně jiná část biznesu, než to získávání pozornosti. Na to chci, na to chci upozornit. E-mail marketing není o získání pozornosti nových zákazníků, ale je o Práci s těma, který už vás znají, a právě proto je mnohem efektivnější, ne, pak jako pro samotný prodej, pro samotné vydělávání peněz, než ty nástroje pro získávání pozornosti. To znamená, věnujte mu speciální péči tomu follow-upu na vaše kontakty, komunikace s vašimi kontakty. A a pozor na to, protože těch možností, strategií a tak dále, tu obrovský množství, tak pozor na to, ať se nestratíte v labirintu. Jo? V labirintu možností, co dělat dřív, co dělat potom. Často lidi skáčou od jednoho k druhému, nic nedělají pořádně a čekají, že objeví ten zázračný způsob, jak konečně rozjet ten biznis a jak konečně začít vydělávat peníze. Faktem je, že ty strategie fungují všechny, pokud se na ně zaměříte, pokud je děláte dobře. Nepotřebujete dělat všechny, stačí vám v podstatě jedna. Já doporučuji, vyberte si tři činnosti, které budete v podnikání dělat. A to hlavní činnost pro získání kontaktů na vaše zákazníky, druhou doplňující činnost pro získání kontaktů na vaše zákazníky a pak činnost pro monetizaci těch získaných kontaktů. A z těchto těch tří činností udělejte priority. To je nesmírně důležitý. Opravdu je to zásadní pro váš biznis. To znamená, když se koukneme ještě jednou na tenhle ten graf, když vidíte ty čtyři možnosti, a samozřejmě jsou pod nimi nějaké další podskupiny, tak zkuste velmi konkrétně říct, jaká je hlavní činnost, kterou získáváte svoje kontakty, nebo je vám nejbližší a věříte, že byste ji mohli rozjet, mohli pořádně rozhýbat a mohli byste získávat kontakty touhle činností. Vyberte tu jednu prioritní, tu hlavní, a pak si vyberte ještě jednu vedlejší. Jo? Mějte dvě. Jednu hlavní, jednu vedlejší. A tam věnujte veškerou pozornost. A ta třetí činnost pro monetizaci získaných kontaktů, ta je v tom follow-upu. To znamená, podle toho, jaký kontakty sbíráte, tak, tak, tím, způsobem musíte dál komunikovat. Jo? Pokud sbíráte e-maily, dělejte skvěle e-mail marketing a využijte ho k monetizaci svých kontaktů. Pokud sbíráte telefonní čísla, tak lidem pište SMSky, volejte a využijte to na maximum pro monetizaci vašich kontaktů. Pokud sbíráte něco jiného, no tam moc dalších možností není, pár bychom jich možná vymysleli, tak zase mějte efektivní způsob, jak to využít a proměnit ty kontakty v zisk. A bavíme se tu o principu sněhové koule. To znamená, vy potřebujete vytrvat v těch třech zvolených činnostech a ovládnout je na mistrovský úrovni. Protože teprve pak se to může celý nabalovat jako ta sněhová koule. A pokud vytrváte v těch třech činnostech, vyzkoušíte si v rámci těch tří činností různé věci a stanete se v tom fakt dobří. dobří najdete si místa, kde se o tom můžete naučit víc, sledujete, sledujete lidi, kteří využívají tyhle ty tři způsoby, pro který vy jste se rozhodli. To znamená dva způsoby získávání kontaktů na zákazníky a jeden způsob na monetizaci zákazníků. Tak stanete se mistry těchto těch třech činnostech. A uvidíte, co to udělá s vaším podnikáním. Postarejte se o to, aby se nemohlo stát, že tyhle tři činnosti přestanete dělat nebo že jim přestanete věnovat zásadní pozornost. Protože to jsou tři nejdůležitější činnosti ve vašem biznise. Nezapomínejme na pravidlo 80-20 a naučte se říkat ne. V příštím roce říkejte ne víc než kdykoliv předtím. Otázka je, čemu říct ne. To znamená, ty tři činnosti, o kterých jsme se bavili, jsou prioritní. A říkejte ne požadavkům ostatních. Jasně, zvenčí se na nás toho valí spoustu. Naučte se, že výchozí odpověď je ne. A pokud necítím fakt hodně silný jo, tak odpověď je ne. Říkejte ne i skvělým příležitostem. Občas můžete cítit, to je fakt skvělý, ale prostě to nepřišlo ve správný čas a příležitostí je v tomhle vesmíru, v tomhle světě mraky. Nenechte se každou příležitostí své cesty. Říkejte ne skvělým příležitostem. Říkejte ne vlastním nápadům, což někdy bývá nejtěžší. opravdu udržte si tu prioritu. Uvědomte si, že potřebujete říkat ne abyste se zbavili toho zahlcení, abyste nebyli v tom labirintu a zaměřili se dlouhodobě na ty věci, na ty tři činnosti. Protože ta dlouhodobost je zásadní. To je, pokud chcete uspět v online podnikání nebo v čemkoliv jiném, tak zásadní je, že to děláte v dlouhodobějším horizontu, než drtivá většina ostatních lidí. Že vytrváte díl a, a že se do toho opřete, že tomu dáte větší pozornost, že zkrátka si uvědomíte, že tohle to je pro vás ta nejdůležitější věc a budete to dělat dlouhodobě a naplno. To je celý. Jo, to znamená, abyste to mohli dělat, tak potřebujete říkat ne. Požadavkům ostatním skvělým příležitostem, vlastním nápadům, ale taky informačnímu zahlcení a hlavně novým taktikám, nástrojům a strategiím, který a, sice vypadají lákavě, ale ve skutečnosti vás svedou z cesty. To je zásadní. A jedna věc na závěr. Nedávejte si roční cíle primárně, ale pracujte s 90 denním rokem. 90 dnů je dost času na to, abyste zvládli to stejné, co si z dáváte jako roční cíl, a naopak, 90 dnů je dost málo času na to, abyste to odkládali. Když si dáte 90-denní cíle, potřebujete na nich hned začít pracovat, abyste to dosáhli. A věřte mi, opakovaně jsem viděl u sebe i u svých klientů, že udělat opravdový průlom v biznesu. Trvá 90 dnů. Pokud si dáte dostatečně ambiciozní cíl a tvrdě na tom 90 dnů makáte, soustředíte se na to, máte na to full focus, tak můžete za 90 dnů zažít obrovský, obrovský průlom. A tohle je náš 90-denní plánovač, přizpůsoben právě těm třem činnostem. To znamená, Klidně si udělejte print screen a, a zkuste si to pak v něčem vyplnit. A to znamená, stanovte si bod A, popište, kde jste teď a popište bod B, kam se chcete dostat, co je ten váš hlavní cíl. A potom zaměřte se na ty tři činnosti, o kterých jsme, si tam jsme, jsme se tu bavili. Popište ty tři činnosti. Dvě pro získávání kontaktů na zákazníky, jednu pro monetizaci těch, těch potenciálních zákazníků, těch získaných kontaktů. Jaký tři činnosti to jsou? A pak tam máme kolonku, čemu říct ne. Co nebudete v příštích těch 90 dnech vědomně dělat, nebo se to budete snažit dělat výrazně méně, protože víte, že vám to zabírá velký množství času a třeba z toho nejsou až takové výsledky, a nebo vás to prostě ruší, odvádí vás to od vašich hlavních o, priorit. Vyplňte si tenhle papír, vytiskněte si to, nebo si to dejte jako background na svoji plochu, až to budete mít vyplněn a myslete na to příštích 90 dnů. 90 dnech? Pravidelně se k tomu vracejte a po 90 dnech to vyhodnoťte a udělejte si 90-denní plán znova. On může být dost podobný, jenom se posunete za se kousek dál, možná něco trošičku vyhodnotíte a vlastně uděláte takovou revizi za 90 dnů. Udělejte to čtyřikrát v příštím roce a uvidíte, kam vás to do dovede. Neznamená to, že v příští 91. dnech byste měli dělat jiné ty tři činnosti, možná se nějaká neosvědčí nebo bude potřeba jí trošičku modifikovat, pokud to tak bude, tak právě proto máte tu 90 denní revizi, ale pokud budete mít pocit, že má tu zastupnou tendenci, že je to dobře, tak nemusíte na to měnit vůbec nic a prostě pokračovat. Zaměřte se na to, aby váš příští rok byl konzistentní. Abyste opravdu rozjížděli sněhovou kouli a nabalovali tu sněhovou kouli. Místo toho, abyste skákali od jedné věci k druhé. Soustředte se na pravidlo 80-20. Soustředte se na přirozený prodej ve vašem biznesu, na vytvoření perfektní nabídky, z perfektní nabídky vytvoření prodejního bodu. A potom přivádění lidí právě do vašeho prodejního bodu. Tohle, pokud vydržíte fokusování, pokud budete soustředění, může od základu změnit váš biznis a skutečně vám v příštím roce přinést dvojnásobný, trojnásobný, možná i pětinásobný výsledky, než jaký jste měli v roce minulém. Takže to je ode mě vše. Uh, a uvidíme se u dalšího videa, takže dejte odběr, dejte prosím like, pokud to pro vás bylo hodnotný, je to důležitý uh, a já se budu těšit příště. Mějte se skvěle a užijte si příští rok naplno. Ahoj.